Dobrý den, já jsem Salamek Studio a dneska vám tady ukážu, jak postavit jednoduchý vlak ve Create modu Steam Rails, pokud nevíte samozřejmě. Je to takový český tutoriál, takže jdeme na to. Musíte si připravit train casing, train controls, superglue, train station a red seat. Nejdřív uděláme train station, takže budeme potřebovat rovnou plochu, kde si takhle koukneme na koleje, pravým tlačítkem, a někam si postavíme tento blok. Můžeme si jakkoliv pojmenovat, ale taky nemusíme. Dáme toto tlačítko Create Train. Tak, dáme Ečko a na tu modrou věc si postavíme train casing. Máme train casing. Vezmeme si, jaký blok chceme a postavíme jako sem. Potom si vezmeme red seat, aby se tam dalo sedět. Samozřejmě nemusíte, ale bude to úplně na nic, protože nemůžete ovládat jako na ně. Takže jak se hejbe, tak samozřejmě nemůžete to. Já nevím, proč se na to tak vyseká. Tak, máme toho. Teď vezmeme glue a takhle zalepíme. Když máme tento jednoduchý vlak, tak dáme tady Assemble Train. Máme to, můžeme se tady nějak pojmenovat. Tak, když ho máme, tak stačí už jenom nasednout a můžeme vyrazit někam. Takové jednoduché to opravdu je. Můžeme jít kam chceme, tam, kde máme koleje. Takže já zajedu třeba do mého místa, kde stavím právě metro. A to je tady. Ještě nevím, jak se bude ta stanice jmenovat. Takže to je všechno, já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Zatím naschle.